V ulici Vrbová se nachází přibližně 3 zastávky. Vrbová, Ve Studeném a Ve Studeném. Přičemž jsou všechny poměrně blízko sebe a zajišťují dopravní obsluhu té asi nejpodivnější části Braníka. Ze zastávky směřující nahoru se můžeme dostat klubovými linkami 196 a 197 na sídliště Novodvorská. Toto nástupiště je umístěné ve prostřed zástavby, takže se z něj dostaneme poměrně rychle k většině domům. K využití máme ale jenom tuto jednu ulici. Potom se totiž hlavní silnice táhne celých 300 metrů k další odbočce. A skoro tak daleko musíme ujít k zastávce v opačném směru na Branické náměstí a Smíchovské nádraží. Stejně jako předchozí nástupiště, i toto je umístěné do vozovky úplně bez zálivu. Vzhledem k důležitosti spojení z Novodvorské na jižní spojku, tady jezdí hodně aut a proto si nejsem úplně jistý, jestli je toto vhodné řešení. Přitom minimálně zde máme místa na rozšíření dost. Na druhou stranu už jsme se dostali na kraj sídliště Ve Studeném a na opačném kraji je právě zastávka Vrbová. Takže využití tohoto nástupiště není tak vysoké, jako bylo v případě toho prvního. Že se nacházíme v divné části Prahy, potvrzuje i druhá strana silnice. Tam jsou po celé délce garáže. Neatraktivita malého prostoru je pochopitelně způsobená tím, že hned za garážemi vedou dvě vlakové tratě. Ta bližší na most inteligence a do Rodina, zatímco ta vzdálenější neelektrifikovaná na nádraží Braníka dál do Zbraslavy. A ještě za kolem je obrovská jižní spojka. Možná jste si správně povšimli, že zcela bez odbočky do těchto míst. Pak se nemůžeme divit, že cesta odtud na druhý břeh Vltavy trvá 6 minut místo zhruba 3, kdybychom jeli přímo z jižní spojky. Aby zdejší prostor nebyl tak smutný, vede od prostřední zastávky skrytý podchod. Stezkou pod několika mosty se tak můžeme dostat do údolí Kundratického potoka s mnoha sportovními areály. A to stísněnou atmosféru docela vynahradí. Navíc je tu zajištěná noční obsluha linkou 501. To si zaslouží 501%.